Takže čus lidi, já vás mám zpátky našeho dalšího videa, či dalšího dílu. Zase papaluje dvě Vemburgers. A tak, minulý díl máš tady nahoře v kartě. Nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment, pokud to vůbec jde. YouTube zase ruší odběry, takže si u mě zkontroluji, jestli tě YouTube neodebral. Kdyby ti ho YouTube odebral, tak ho tam znovu nahoď. No. Jak jsem slíbil v minulém videu, tak taky dodržím. Mám tu pro sebe připravený speedrun na hru Papaluje 2. A tak any procenta. Mám tu první level ostatní mise, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, sedmý, osmý, devátý level. Je to celkem zajímavý. Takže jdeme na to. Jakmile kliknu na tohle tlačítko, tak začne časomír. Takže já tady napíšu speedrun. A my jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Já vůbec s tímhle programem neumím, takže takže máme všechny coiny, což je čtvrtá mise. Všechny burgery. A tady uděláme tohle, quit level, yes, tohle. Jdeme na to. Takže jdeme na to. Já jsem se teď trošku zdržel tím, že mě ten
Так. Так. Я хочу вспомнить до конца эмиссии быть Паулем, где... Ты главное не хтипну на някую ницу. Так.
Так. Tohle video je ohledně mých zkušeností, co mám za hry z Fallouta 2. Wenburgers, tak. Tak, tři nebo tři máme. Tak. Máme zachráněnou kamnu.
Jdeme na to. Так.
Jdeme sem. To je už na tohle víme cestu. Takže jdeme rovnou cestou tam. Takže jdeme na pátý level, kde taky splníme další mise. OK. Víš to, že to ne... OK.
Лидичке именно 6 стрелок было. Умнол. Леди, я совсем сплотил. Я там нам спатай. Zkusíme to nejtěžší. Ano, vím, je to impossible, ale já to dám.
Видеть кеймена сен мила бұл.
Так. Jdeme pěkně na něm. Oh no. Já jsem snul lidi jeden. No. Takže. Máme čtyři plechovky. Hej. Tak lítej. Lítej.
Лидички. Мамен инджой. Takže teď jdeme na další věc a to je level 8, kde budeme muset splnit dvě. Vezmeme si collection věci. Tak. A tady splníme dvě mise. Pak se pustíme na tu poslední. Což bude level 9 a dokončíme to. Takže máme jednoho z pěti. Jdeme dále. OK, lidi, jdeme na to.
Thank you. Oh yeah. Takže teď jsme v té nejdelší části tyhle celé hry. Nebo tohohle celého levelu. Ok, dobře, já.
OK, lidi, jdeme na to. Lidičky, je to tam. Jdeme na 9. level. Jdeme na to. Je to tu! Už po třetí ho porazíme. Co? Ale my víme, že tohle není konec. A tohle je poslední boss fight. Mega funny song. A neřek kvítku, mě nezdržíte. Teď mám ještě stále 3 životy, jako minule. A jdeme na hlavní část boss fightu, už natáčíme jednu hodinu. To bude hodně dlouhý. OK, jdeme na tuhle platformu, protože... Why not? Střel na mě ty omáčky. Tak. Druhou prst. Dáme si barbecue. Pořádnou dávku barbecue. Počkejte, to byl tvýho kámoše. Nebo takhle směšku. O, už. Hoří se. Dáme si ho. Ne, tak já si to podělím. Tak. Barbecue. Vím, že tady v tomhle boss fightu existuje jeden velmi zajímavý bug. Ale to já nechci dělat. Já jsem ho mohl udělat, když jsem mu dal ten... Když on mi dal jednu hořčici, protože... Ježišku, no tak to ne. Jeden jednohodinový speedrun. Oh yeah. Hořtice. Javaj.
и святая веда, разъест своя. Еще, да и разъест. Ням. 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 Сюда, что другой бургер. Один не стачет. О, уч. Оу. Тоже будет еще один. Окей, супер. Еще один наш разъезд. Можем его забить. Так, ня, но супер. Можем выжить шансы. Так. Оу, но. Тентокрát се то не поведло, але идем на то. Protože ono tam bylo hodně těch paradišů, takže musíme se nějak vybavit těch paradišů. Super, to tam navřeš, vezmeme mu zbraň, jsem ani neviděl. No, užijeme si parkour na čas. Tak. Už vidím ty spajky. Spajka. Spajk. Pojď s námi. Místní ptáčci tady hlídají svět barbecue boss fight. A jdeme rovnou na ten boss fight. Šmihni na mě tu první omáčku. Super, mňamina. Dáme si oblíbené barbecue. Ok, takže my když na něho nejumpnem, tak bude víc kol. Ok, takže vždycky na něho musíme jumpnout. O, hoří se, mňami. Ahaha, to byl ten bug. Lidi, nejrychlejší bug. Když se vezmete ground pound, super schopnost na boss fight, doskáčete ten parkour a pokud vám padne jako na poprvní hořicová, tak hned na něho jumpnete a hned dělejte tohle. A pak ho zabijete nejrychleji. Máme to tu 25 var klíčů. Jedna hodina a 4 minuty 47 sekund a 53 setin. Znovu jsme to dohráli, tentokrát jakože na mín procentech, protože tady se můžete jít juknout, jak vypadaly mý statistiky. Klidně můžete mě zkusit překonat. Normálně si stáhněte live split. Pak klidněte na druhý tlačítko, tady dejte edit splits. No a tam už stačí najít papaluje dvě, venomous attack, dát si obrázek. A dát si tam level 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, těch postav je teda celkem jakože o dost
Miň, čo je na to, tolik postav, to je smutný, ako. Takže, tak, tím jsme ukončili tady tuhle celou sérii. Papa Lou je dvě, Wenburger a tak. Ano, možná si říkat, jo, ty mě to píše, že nemám dostatek těch bar klíčů, aby jsem si odemkl další prostě arénu, že musím prostě splnit všechny challenge, abych odemkl předchozích levelech, abych získal více těch klíčů, ale to už víme. Čtyři se sedmačkmentů, kámo, tak málo. My jsme těch achievementů měli jako celkem málo. Buddies. Nám zbývá jeden buddies. Počkej, jo, já vím, jaký to je. Kámo, my jsme mysli jednoho buddieska, takže... chci vidět, kolik máme procenta na tomhle. 47. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my se uvidíme u Papaluje 3 when Sunday's attack. A my fakt končí tahle série u konce a já to prostě nevím, proč tahle série skončila tak rychle. Bylo z toho takových 16 dílů, mám pocit. Jako chápu, takže... Chápete? Takže my se uvidíme u příštího videa ve hry Papalově 3 When Sunday's Attack. Takže čus.